Posaďte se. Tak, doufám, že jste připraveni na písemku. Rozdejte si papíry. Tak, pošlete si to tam i tam dozadu, děkuju. Opakuju, že koho vidím opisovat, má hned za 5. Tak. Napište si první otázka. Co je to dyslexie? Druhá otázka, co je to dysgrafie? To je jednoduché, to určitě všichni budete mít za 1. Ano? Ještě něco tam třeba napíšeš. Nebavte se tam. No, i když taky jsem byla ve vašich letech. Někteří z nás bydleli na Inkru. Ve 4. patře. To 4. patro nás jednou zabije. Naše svačiny tvořil sortiment z bufetu. Dobrý den. Dobrý den, co si budete přát, prosím? My bychom si dali všechno. Jako obvykle? Ano. Stačí nebo ještě přidat? No jistě, jistě. Stačí nebo budete chtět přidat dneska? Já myslím, že už by asi stačilo. Dobře. Děkujem. Takže to bude 420 korun. To je dobrý, děkujeme. To je dobrý, Děkuji vám moc děkujeme. krát. Nashledanou. Nashledanou. Přijďte zas. Tak doufám, že si nikdo nevšiml, jaký jsem žrout za ty 4 roky. Byli jsme vynalézaví ve tvorbě výmluv. Dobrý den, pan Štelko, my jsme byli u pan Štelky 3 dní. Doufám, že nepoznal, že jsme byli v bufetě. Prém, pan Štelko, my se mluvím, my jsme měli zpoždění vlaku. Doufám, že nepozná, že jsme byli v Albertě. Ježíš, Eli, tady je zase zima, kdo zase otevřel to okno? Jo, no, určitě někdo s mikinou. Já jsem vám říkala, že se máte trochu obliknout. V naší šatně bylo vždycky málo místa. Počkej, Hlavně před tělocem. Počkej, můžu, Moni? Můžu, já si tady jenom něco vemu. Můžu si tady něco vzít? Já si tady jenom něco vemu. Kde to mám? Kde to mám? Kde to mám? Ty tady? Mám je. Můžu? Počkej. Au, moje noha. Mám je. Podejte hlášení, necvičiči vystupte. Zbytek vpravo zatočit, 2 kola, poklusem v klus. Tyjo, doufám, že nás neviděl. Jdeme.
Prosím tě, pojď se na záchod, mě se chce. Aby bylo obsazeno, jdu napřed. Doufám, že to vydržím. No i naber mi papír. Luco, ale tu žádný toaletní papír není. No to si děláš srandu. Doufám, že máš kapesníky. Z našeho zkoušení nebyli učitelé nadšení. Co je? Co se děje? Dobrý, tak jo, posaďte se. Takže co? Jak jsme na tom dneska? Lidek, tak doli pojď. Jak neumím. Chci říct, že ti mám dát další basu? Doli. Na ty prosím tě zahoď ten telefon a jdeš k tabuli, pojď. Ne, paní Stoka, to neumím. To není možné. Můžete pomoct, se nedívej tak jako tam do lavice. Tak to je jediné, co tě omlouvá. To je fakt. Hej Blážo, no to si děláš srandu, ne? Jak co je? Nechrápej. Nespíš. Jsi vyvolaná. 4. Suzi, prosím tě, pojď sem, pojď. Pojď, tak. To byla naše záchrana. Je to na tobě, jo? Abyste těm ignorantům něco sdělila o bytnicích. To nevím. Nevíš? Ale to není možné, prosím. Fakt ne. Tak prosím tě, nějakého autora z kánonu aspoň, ať slyším, jak umíš mluvit. Tak Shakespeare třeba. Co Shakespeare? Celým jménem. William Shakespeare. Tak co, kdo to byl William Shakespeare, prosím tě? Byl to velikán. No to ne, prosím tě, a snad něco ještě přihoď, ne? Jaký velikán? V čem velikán? Měl 180 cm. No jo, teda. No, tak jo, tak pojď se posadit. Já mám ti takový pocit, že tady je plno těch býtníků. Zbytých, ale blažených, ale už jenom chvíli. Takže uvidíme, jak to s tou vaší maturitou dopadne. Se zvoněním jsme vyběhli na oběd. Zas ty krávy hladový. To je hrozný, děcka. 4 roky vás to nutím, abyste se přezouvali. Ani jednou to neuděláte. Podívejte se, kde máte přezůvky. Nervozita před maturitou stoupala. Ale ne každý si s tím lámal hlavu. Já to nedám. Já to nedám, dívej se, já to vůbec neumím. Kejdo, já se vám divím, že jste tak nervózní, když je to jen maturita. Prosím tě, ty z toho nemáš vůbec strach? Já si myslím, že mi to projde. Nemáš tam něco pro mě? Ovšem nakonec vše dobře dopadlo. Tak co? Jak jsme na tom? Nervózně. Máme to! Mám větší radost jak vy. Ať to tak nevypadá. Dokonce myslím, že zatlačím i slzu. Fakt? Jste dobří. Dík. A náš maturiťák nezapomenutelný. Blážo!